jsem to rozhodl. Já jsem to rozhodl. Pěte kristý, pěte kristý. A pak bude normál pál, házíme do kristý, jo? A za co? Je to reakce správná? OK. Premál za jedno. Pan Čizina, normální faul, pan Čizina má dvě technické, takže vyloučené. Je to tak. Ale ty uděláš chybu. Jo, udělám chybu, ale musím ji opravit. Ano, a ty máš mě. Já neříkám. Trenére, já vám říkám, budeme házet. Nejsem. 24, dvě technické chyby, trenére. Je to tak. Taky jsme ji opravili v rámci IRS. Jo. Čekáme, jo, počkáme. Jsem to vysvětlil, 24, dvě technické chyby. Já vím. Za mě tohle skvělá reality show teda, Michal. Já tady sedím jak u Netflixu. Já jsem a si jako všiml to, bych chtěl akorát nevíš, kdy bude druhý díl. Já nevím, ale chtěl bych ho. Říkám 24, dvě technické chyby. Já jsem nic neřekl. Počkáme, jo? Takže opravení. Není to tedy nesportovní chyba, jenom klasický faul, ale vzhledem k tomu, jak Jakub Šiřina potom vystartoval po rozhodčích dvě technické a jeho konec zápasem. 24 musí opustit lavičku a halu, bohužel. Ale samozřejmě chápu frustraci Petra Čutka v momentě, i když je to rozhodnutí opravené, tak Jakub Šiřina byl natolik rozčílený tou situací, že se tím pádem vyautoval ze zápasu a kdyby to rozhodnutí vlastně, teď mluvím za Petra Čutka, bylo správné původně, tak nemuselo k tomu dojít. Nemuselo dojít k té reakci, tím pádem by nebyla reakce od rozhodčích, ty, řekněme, aspoň ta druhá technická chyba. Aspoň ta druhá technická. Podcast o tom, jak jste ubližovaní a jak jste skvělé, vole.